pondělí 14. září začal na brněnském výstavišti 57. mezinárodní strojírenský veletrh. Akce se letos účastní zhruba 1500 českých a zahraničních strojírenských firem. Mezi nimi nechyběla ani vsetínská společnost JC Metal. Jsme prodejní i výrobní firma. Prodáváme svařovací připravky, svařovací stoly. Co vyrábíme, tak jsou rychloupinky, tady ty ruční. Tyto upinky se používají na jednoučelové svařovací připravky. Výrobky vyráběné a prodávané společností JC Metal tak nacházejí uplatnění všude tam, kde je ve výrobě, ať už kusové či sériové, nutné zajistit přesné upnutí svařovaných součástí. Zákazník nám pošle 3D model výrobku, my jsme schopni prostě z našeho sortimentu navrhnout, připravit i zmontovat vlastně celý ten přípravek. Zákazník vlastně si to svaří se první kus, který se odzkouší a potom vlastně může všechny ostatní další kusy se můžou na tom svařovat dál, jsou všechny stejné. Upínací přípravky nabízené společnosti JC Metal však nemusí zákazník hned kupovat. Zákazník si to může i pronajmout. Pronájem je výhodný v tom, že nemusí nic kupovat, má to i hned k dispozici, může si tu stavebnici potom i odkoupit. Je to populární, zejména proto, pokud tu stavebnici neznají, tak si to osahají, zjistí, že to je přesné. Lze na tom zahájit vzorkování výrobku, to znamená, zákazník tady toto využívá zejména ve fázi, kdy ještě neví, jestli tu zakázku dostane. Pokud tu zakázku dostane, tak, jak jsem říkal, může si ty stoly odkoupit a může si ty stoly vlastně nechat a svařovat na tom tu zakázku, kterou dostane. Vsetínská společnost JC Metal si za svou téměř 20letou historii vybudovala silnou pozici jak na českém, tak i zahraničním trhu svařovacího příslušenství. Dodáváme známým firmám, jako je Škoda Transportation, Škoda Auto, VOP, pro které vlastně děláme celou službu toho, že jsme schopni navrhnout vlastně kompletně celý ten svařovací přípravek na ten určitý díl, to, co oni vlastně potřebují. A stejně jako většina strojírenských firem, i ona se aktuálně potýká s nedostatkem kvalitních strojařů. Strojařina ekonomicky i takto výrobou vzrůstá a těch strojařů jakožto takto lidí je strašně málo. Na strojírenském veletrhu můžete stánek českého výrobce upínacích nástrojů navštívit v pavilonu G2 po celou dobu trvání veletrhu. Případně si široké spektrum nástrojů můžete kdykoliv prohlédnout na internetové adrese www.jcmetal.cz.